Ahoj, David, EU-runner. Dneska se spolu znovu podíváme na prsten Ultra Human Ring Air. Já už jsem jednu recenzi dělal asi tak po 3 týdnech používání, ale teď už ho mám na ruce asi 6. měsíc a říkal jsem si, kdyby ta věc nestála za to, tak to 6 měsíců na prstě nenosím, že jo? Schoval bych to někde do šuplíku, už bych to nenosil. A snažil jsem se přijít na to, co mi vlastně ten prsten přináší, co je to nejdůležitější, a zjistil jsem, že oproti třeba chytrým hodinkám, který vlastně dokážou měřit úplně stejné metriky, tepovou frekvenci, variabilitu srdečního tepu, okysličení krve, teplotu kůže a tak podobně, tak oproti těm hodinkám má ten prsten jednu zásadní výhodu, že mi dokázal do života vnést nějaký řád, pořádek, a já vám tady v tom videu ukážu, jak to vlastně dělá, jak to funguje. Ten prsten potřebuje zhruba 3 týdny na to, aby se naučil vaše návyky, aby zjistil, v kolik chodíte spát, v kolik se obvykle probouzíte, jak často se hýbete a podobně, jaký máte nějaký základní návyky. A když to zjistí, tak vám začne posílat jemné upozornění, co byste mohli dělat jinak, nebo co byste mohli změnit. Takže třeba vám řekne, jako mě, že poslední kávu si mám dát nejpozději někdy kolem 16:00, ale není to nějaký vnucující, není to, že by na vás vybliklo něco, prostě teď si nedávej už kávu nebo něco podobného, ale je to takový nenápadný, takže vy dostanete tuhle informaci a potom si řeknete, já co, prdím na to, dám si kávu prostě v 6-7, dáte si kávu v 6 nebo v 7 a ráno se probudíte, otevřete aplikaci prstenu a zjistíte, že jste měli hrozně nekvalitní spánek. A vlastně proklikáte si ty jednotlivé metriky a zjistíte, co jste udělali špatně. Jo? A že ta káva opravdu měla vliv. Takže tímhle se vlastně učíte, co máte dělat jinak a jak máte fungovat, abyste byli zdravější, odpočatější, abyste mohli líp trénovat. Podobných upozornění vám ten prsten posílá víc. Třeba kdy vstávat, kdy chodit spát, kdy nejlépe zajít na nějaký trénink nebo aspoň na nějakou procházku. Nejenom z hlediska toho, aby to mělo co největší tréninkový efekt, ale taky z hlediska toho, abyste se třeba vystavili slunečnímu záření a vytvářeli vitamin D a podobně. Prostě spoustu takovýchhle nějakých drobných upozornění, co se dá zlepšit, a jsou to maličkosti, jo? Jsou to detaily, není to nic velkého, ale když tady ty detaily postupně začnete zohledňovat a začnete je měnit ve svém životě, tak to má ohromný dopad. Vy, co sledujete můj seriál Zpátky do formy v 50, tak víte, že za posledních 6 měsíců jsem zhubnul nějakých 10 kilo a zlepšila se moje výkonnost, ale prostě celkově kvalita života, všechno funguje daleko líp. Jo? A samozřejmě, že to není jenom tím prstenem. Změnil jsem stravování, změnil jsem trénink a prostě změnil jsem spoustu věcí ve svém životě, ale ten prsten na to má nepopíratelný nějaký vliv. Takže to je to, k čemu ten prsten je a k čemu si myslím, že je hodně dobrý a čím je vlastně, čím se odlišuje od dalších chytrých přístrojů. Tak, když si otevřu tu aplikaci k prstenu, tak vlastně tady hned nahoře je teďka pohybový index, ale po ránu tam bývá spánkový index, takže já si zajedu dolů na spánek a podívám se, dnešní spánkový score je 89%, což není špatný, jo? Prostě 89% je hodně vysoká hodnota, ale když si to rozkliknu dál, tak zjistím, že tady něco svítí červeně a to je HR drop. To znamená, to je hodnota, kdy můj srdeční tep spadne na nejnižší úroveň během noci. A je tady vidět, že prostě mi spadla až v 5 hodin 47 minut ráno. To znamená, že mi trvalo strašně dlouho, než se moje tělo uklidnilo a srovnalo. To znamená, že ten spánek nebyl dostatečný, že díky tomu, že jsem se nedokázal během spánku rychle uklidit nebo rychle srovnat, tak jsem spal v podstatě hůř. A to je něco, co je přímo ovlivněný třeba tím, že si dám večer kafe. U mě to bylo ovlivněné tím, že vlastně včera přes den jsem špatně jedl a večer, když jsem přišel domů, někdy kolem 9, tak jsem se ještě najedl. Ale díky tomu, že jsem se pozdě večer najedl, tak to samozřejmě ovlivnilo můj spánek. Jo? A tady v té aplikaci potom máte nějaký úplně základní rady, jak se chovat, co dělat prostě, aby se vám ten HR drop zlepšil. Jo? Takže tady máte prostě načasování jídla a povaha jídla nebo jídlo, které jíte, ovlivňuje, jak rychle se vaše tělo dostane do nějakého odpočinutého stavu. Jo, a tímhle způsobem vy vlastně hned po ránu víte, když si rozkliknete tady tu informaci, tak hned po ránu víte, co jste měli udělat jinak a co příště uděláte jinak, aby to fungovalo. Jo, takže když to takhle projdeme, máme tady spánek, máme tady spoustu informací a zase je to takový rozklikávací. Jo, takže já se tady třeba podívám, že moje teplota nebyla optimální. Tu teplotu já bych nebral úplně vážně, protože to je hodně ovlivněný tím, jak zrovna venku je. Takže když je venku teďka strašný vedro, jakože je, tak prostě mi ta teplota stoupá nahoru, aniž by se cokoliv změnilo. Ale aspoň trošku ten ukazatel má nějakou hodnotu nebo nějaký význam. A stejným způsobem si můžu proklikat celou aplikaci. Takže tady mám pohybový index, jak se hejbu v průběhu dne. To je hodně důležitý, protože když člověk jenom nachodí těch 10 000 kroků doporučených, dobrý,
ale ono je lepší mít ten pohyb rozložený do celého dne. A tady ta aplikace vám hlídá, jak moc máte ten pohyb rozložený ve dni. Pak je tady skóre stresu, občas se na to podívám, ale já jsem většinou odpočatý, je v pohodě, protože se snažím nestresovat v životě, takže to je u mě to v pohodě. To, co se mi tady hrozně líbí, na co jsem přišel teprve nedávno, jsou dechová cvičení. Jo? Tady třeba, já jsem sportovní psycholog, někteří z vás to víte, a svým klientům, sportovcům doporučuji na rychlý uklidnění dýchání 4-7-8. Na 4 se nadechuju, na 7 zadržím dech, na 8 vydechuju. A tady máte přímo aplikaci, která v podstatě vám měří ty nádechy, výdechy a vysvětluje vám, jak to funguje. Jo, takže teďka 3-2-1 start a jedem nádech. Zadržím dech. Jo, zase na 7, počítám si do 7, normálně bych si to počítal, ale tady ta aplikace to dělá vlastně za mě a vydechuju. A tohle, když zopakuju 4x, 5x po sobě, tak se dost sklidním. Používají to sportovci třeba před závodama nebo před nějakým jako intenzivním výkonem a super, že tady tyhle věci tady jsou. Stejně tak, to už asi teďka nebudu rozklikávat, ale je tady spousta různých dalších cvičení. Ta komunita k tomu je hrozně velká, jo, takže prostě třeba já nevím, já používám, občas cvičím jogu a zjistil jsem, že nějaké jogové cvičení jsou i tady v té aplikaci, je všechno možné, takže to je super. Jo, pak tady třeba máme odpočinek, dynamický odpočinek, 88%. To je ukazatel, který mi měří, jak jsem vlastně zrelaxovaný, odpočatej a vidíte, že tady jsou nějaké základní metriky jako klidový srdeční tep, teplota kůže, sedmidenní variabilita srdečního tepu, variabilita srdečního tepu v poslední noc a tak podobně. Prostě základní informace. Zase ten odpočinek je u mě hodně ovlivněný tréninkem a tam si myslím, že ty metriky jsou možná i lepší u Garminu, takže na to používám spíš Garmin. Spánek už jsme prošli. Spánkový dluh. Nemám žádný spánkový dluh, což je super, ale vlastně když si to rozkliknete, tak zase zobrazuje, který noci jste spali málo, který bylo potřeba víc. A je to i spojený s tím, že když tam přidáváte aktivity, tak vám navyšuje automaticky prostě potřebnou dobu spánku. Takže prostě reaguje to na to, jak to vaše tělo funguje. No a potom jsou tady další údaje, jako třeba jakou mám aktuální tepovou frekvenci, to samozřejmě nedává smysl v tuhle chvíli měřit. VO2 max je spíš takové, jako, že se na to podíváte, zjistíte, jo, zlepšuje se to, zhoršuje se to, ale abyste správně zjistili VO2 max, tak byste měli mít laboratorní podmínky, měli by vám dát kyslíkovou masku na obličeji a měřit, kolik vdechujete a kolik vydechujete kyslíku, aby to dávalo smysl. A variabilita srdečního tepu za posledních 7 dní, to je výborná metrika, protože víte, jestli se vaše výkonnost zlepšuje, zhoršuje. A klidová tepová frekvence, už jsme to tam párkrát měli, ale to je prostě důležitý. To, co mám rád, jsou tady ty chytrý cíle, jo, smart goals. Vidíte, že jsem dneska splnil 3 z 8 cílů a já, když si to rozkliknu, já si tady vlastně můžu nastavit nějaký cíle, který mám na ten den. Jo? A tady vidíte třeba, délka spánku má být aspoň 7,5 hodiny. Nastavil jsem si cíl, že chci aspoň 7,5 hodiny, dneska se mi to povedlo splnit. Kolik minimálně mám trénovat za den, zase mám tam nějakých 20 minut, mám 84 minut, super. Face Advanced Activity znamená, nakolik jsem se hýbal brzo ráno. Jo, to vlastně ten prsten vás učí, že byste se měli hýbat spíš brzo ráno, protože ráno to má největší vliv na vaše biologické hodiny. A i těch cílů je tady 8 a je celkem těžký ty cíle splnit, jo? Takže mně se málo kdy stane, že dokážu splnit 7 a 8, to bylo výjimka, to bylo snad jednou nebo dvakrát, že se mi to povedlo, ale každopádně to vás vede vlastně k tomu zdravému životnímu stylu, takže to se mi líbí, to mě baví. No, potom tady máme časovou osu a na té časové ose se zobrazují nějaký důležitý údaje, to znamená, kdy jsem zrovna cvičil, co se stalo prostě důležitýho v tom dni, já si to můžu projít a zjistit prostě, co se děje, nějaký základní údaje. A plus informace o baterii toho prstenu, ta baterie vydrží zhruba 4 dny, což je výborný, protože já když jedu na víkend nebo na prodloužený víkend, tak v podstatě předtím si nabiju prsten a nemusím si brát sebou nabíječku, takže to mi zjednodušuje život. Jo? Zatímco u některých, když jsem měl třeba Apple Watch, tak u Apple Watch prostě bylo potřeba mít nabíječku sebou a myslet na to každý večer, dát si je aspoň na 40 minut na nabíječku. Takže to je v kostce ta aplikace, co jsem ještě neukázal. Neukázal jsem tady nahoře takový ty widgety, třeba Sun Exposure. Ona vám to odhaduje, kolik času byste se mohli nebo se můžete ten den vystavit sluníčku, aniž byste se spálili a aby to zároveň mělo blahodárný efekt na tvorbu vitamínu D. Takže to se mi líbí, to občas používám. Pak je tady
právě to kafe třeba, o kterém jsem mluvil, jo, že vám, když si to rozkliknete zase, tak vám ukáže, že dneska od 9.26 do 15.46 můžu pít kafe, můžu si dát alkohol nebo cokoliv dalšího a nebude to mít vliv na můj spánek. Ve chvíli, když to přepísknu, tak samozřejmě pocítím vliv potom v noci a zobrazí se to, přesně se to projeví na těch metrikách, které tam mám. Co tady mám ještě? Cirkadiální zóny. To mi ukazuje, v které zóně se právě nacházím. A vlastně mi to říká, já nevím, když jsem v tom face advance zóna, tak tady v té zóně je nejlepší cvičit, běhat nebo cokoliv dalšího, protože to má nejlepší vliv na moje tělo. Takže tyhle ty všechny věci mi v podstatě říkají, jak se mám chovat a co mám dělat, aby moje tělo fungovalo líp. A když to sledujete každý den, tak to začnete dřív nebo později dodržovat. Jo? Už si rozmyslíte, jestli si večer dáte pivo nebo dvě, protože víte, že to pivo nebo dvě vám prostě rozhodí spánek a budete na tom druhý den hůř. No a ještě jsem nezmínil jednu důležitou věc, ta aplikace se neustále aktualizuje, mění, každý týden mi přistane v telefonu nějaká nová aktualizace, vylepšují se tam různý metriky, vylepšují se tam výpočty, takže ta parta okolo v prstenu Ultra Human na tom fakt maká a je to vidět, jo? Jako ta aplikace se mění pod rukama a je to fajn, prostě přidávají se tam další a další zajímavé věci, nikdy to nestačí úplně všechno sledovat, ale prostě neustále se to vyvíjí a jde to dopředu. Spolu s tou aplikací vám každý týden v pondělí přijde týdenní report a můžete si porovnat, jak jste byli na tom v tom posledním týdnu v porovnání s předcházejícími týdny a zjistíte, jestli se lepšíte nebo horšíte, což taky má jako motivační vliv samozřejmě. No a vlastně jediná nevýhoda, která tam je, že ta aplikace je celá v angličtině. Dá se přepnout do češtiny, ale v češtině to prostě zatím není moc dobře přeložený, takže v té angličtině je to fakt lepší. A k tomu, abyste to využili naplno, tak byste měli umět anglicky. To je, říkám, jediná nevýhoda, ale nedá se nic dělat, tak to je. No a kromě týdenního reportu ještě máte nástěnku na počítači, kterou si můžete rozkliknout a detailně se podívat na to, co se ten den dělo, porovnávat si jeden den za druhým, vrátit se do několik dnů zpátky, podívat se, co jste kdy dělali špatně, co kdy jak fungovalo. Takže vlastně celý je to nastavený k tomu, abyste si uvědomili, co můžete dělat jinak, anebo co můžete změnit, aby se vám v životě fungovalo líp. A mně se to hrozně líbí tady to, jo. Musím říct, že prostě mě to překvapilo. Je to blbina, je to prostě malinkatá věc, která vám nějak jako nezasahuje do vašeho života, ale když chcete, tak vám pomůže ten život hodně jednoduše upravit. Já tady v té recenzi nechci procházet úplně všechno, co ten prsten umí. Já jsem detailní recenzi už zveřejnil na svém webu, takže eurunner.eu, tam najdete strašnou spoustu informací. Dokonce jsem i porovnával metriky, jaký měří prsten, jaký měří chytrý hodinky Garmin, takže tam se určitě podívejte. A kromě toho, že tam najdete důkladnou recenzi, tak tam taky najdete návod, jak nakupovat, ale k tomu se ještě dostaneme. Jak jsem říkal, používám ho 6 měsíců a po těch 6 měsících funguje ten prsten furt bezchybně. Jo, jediný, co prostě je to na něm už znát, je odřenej takhle po stranách i jako má tam různý škrábance, protože ho nosím do posilovny, nosím ho všude sebou, takže je to na něm vidět. A jestli se tomu chcete vyhnout, tak ten prsten se prodává v 5 barevných provedeních a doporučuji tu titanovou verzi, protože titanová verze je bez laku a tím pádem, když si ho poškrábete, tak to na něm není vidět. Na těchhle barevných, na tom černým a na těch dalších prostě je to vidět vždycky. Takže to je jediné, co bych doporučoval. Ale jinak, co se týče výdrže baterie, všeho, prostě funguje, šlape jak hodinky, funguje bez problémů už 6 měsíců. Takže po těch 6 měsících prsten jednoznačně doporučuji, myslím si, že vám to hodně může pomoct vyladit svůj život. A pokud byste si prsten chtěli koupit, tak běžte na tu moji recenzi na stránkách EURunner, kde se dozvíte úplně detailní návod, jak nakupovat. Vy máte v podstatě dvě možnosti. První možnost je koupit to tady u nás na Alze za nějakých 9700 v současnosti i s tím s testovací sadou. Testovací sada je důležitá, protože si nejprve na dřevěných kroužcích oskoušíte, jakou potřebujete velikost a pak teprve si objednáte ten prsten. A nebo druhá možnost je objednat si to přes ultrahuman.com se slevovým kódem EURunner, dostáváte 10% slevu. A v tu chvíli se dostáváte na nějakých 8600, 8500, teď nevím přesně, protože to v eurech je to nějakých 340 euro. Takže záleží na vás samozřejmě. Pro mě je výhodnější, když si to koupíte přes země, protože mě dají potom zase možná nějakou další věc, další prsten na testování, takže určitě doporučuji koupit přes Ultrahuman. Ale říkám, podívejte se do té mojí recenze a tam zjistíte všechno potřebné a podle toho se rozhodnete. Tak pro dnešek je to všechno, co jsem vám chtěl říct. Díky moc za sledování. Jestli se vám video líbí, nezapomeňte dát lajka a odebírat můj kanál, protože už brzo se můžete těšit na další recenzi. Tentokrát bych měl dostat hodinky Garmin Fenix 8 na testování, na ty se moc těším. Každopádně, jestli máte nějaké otázky, komentáře nebo cokoliv, napište mi do komentářů, určitě vám odpovím. No a ještě jednou díky za sledování, mějte se fajn a na viděnou příštího videa. Ahoj!